Tak vážení přátelé, musím vám představit novýho Homera Simpsona. I to Vlastík zavřel, protože pan Bedrna měl bohužel takovou příhodu a je na tom špatně leží v nemocnici, vůbec mu to nemluví. A musíme točit. Takže v této sérii dělá Homera Simpsona Vlastík zavřel. Celý Homer. Dobrý den. Vidíte ho. Ale ten kreslený není tak tlustý jako já. No, tam ty díly, co dělal s tím břichem. Jo? Doufám, že se vám to bude líbit.